Zdravím lidi, já vás vítám u svého nového videa. V dnešním videu budu napodobovat fotky youtuberů a influencerů. No a první fotku, kterou jsem si vybral, je tady tato fotka, takže na tady tu fotku potřebuju krátký triko, kraťasy a polikliniku a psa. Jenže nemám psa a ten zbytek zvládne, pojďte se mnou možná. Už tak v hračkářství jsem nebyl třeba tak od 5 let, kámo. Nicméně jdeme najít pejska a se upřímně nejblíž, co mi vyšlo k tomu, co je asi tamhle ten dalmatin tady nahoře, takže 800, kámo, tohle nikdy nevyužiju. Možná to vypadá, že koupě tady z těch plyšáků z obchodu jsem litoval, ale víte, jakých plyšáků jsem nelitoval? Plyšáků z Minecraftshop.cz, což je obchod, který prodává tady z ty krásný plyšový hračky. Jo, pardon, takhle, tady z ty krásný plyšový hračky. No a samozřejmě, kromě tady z těch krásných plyšáků, jsem dá koupit například i takováhle krásná torčka. Jo, má několik barev, je to fakt hustý a mimochodem je to fakt stylový, takže já s to rovnou tady s dovolením půjdu vystavit. Takže kdybyste si chtěli někdo koupit podobný věc, tak nabíhejte na Minecraftshop.cz. Já děkuji za sponzoring tohohle videa. No a pojďme zpátky na video. Psa prosím. Jo, nic lepšího nás nenapadlo. Prostě hele, doslova jsem koupil tohle psa za 800. Ale dobrá zpráva je, že po tomhle videu ho dám aspoň do nějaký nemocnice pro děti, takže aspoň něco. Nicméně pojďme udělat tu fotku. Hele, lidi, je to to nejvíc close, co jsem našel, doslova, jakoby nechci jít někam 100 kiláků, takže jsem našel něco v Praze, co vypadá dost podobně, si myslím, jako to, co fotil on. Jako jenom tady chybí dostat do toho parkovací místo, jinak to je v pohodě. Tak jak on tu fotku má? On jí má nějak, ukáž? Má možná trošku menší text, když na to kouká, to nevadí ničemu. Jak lidi na mě tady koukají, kde to byla? Ty vole. Řekni, jestli toho psala dobře, takhle? To je hrozný, počkej, ještě, ať ten bude víc vidět, kámo. Je to? Ukaž, uděláme porovnání rychlý. No. Jako je to hodně close, kámo, bere foto, že to je budgetová verze, jo, já nemám sakra, kolik mám na TikToku followerů nebo na Instagramu? 432 000, kámo, to je trochu víc než já, že, takže jsem to musel udělat budgetově. První fotka splněná, já ji ještě trošku možná poupravím ve Photoshopu, mimochodem, nebojte se, dobrá zpráva je, že můj pes aspoň nevysvěl. Tenhle jsem se nepotřeboval. Dobrý, jdeme do auta. Další fotka, kterou jsem si vybral, je na fotbalovém hřišti nebo na takový umělce. Je to od Vláďa Videos a má tam vlastně krabici s botama. Nicméně musím zmínit, že já jsem si nikdy Jordan 1 High nekupoval, takže tady mám lepší značku bot, jo, kterou radši nosím. Je to definitivně lepší, jo, i dražší. Takže, jo, počkat, ještě jedna důležitá věc. Já nevím, jestli jsi to všiml, na té fotce má dostala Vláďa toho, že jo, bundu. Takže, režie, ideální. Tak, připrav telefon nebo fotí. No, nevím, takhle to má prostě plus minus. Je to zvyšek, ale. Tak jo, pojď to. Kámo, mě smrdí ty boty, tyhle, to nejde u toho, jako vydržet tak dlouho, že jo. Hej, to vypadá reálně, to nevypadá až tak strašně, podle mě. Hele, 4 z 10. Každopádně, pojďme radši rovnou na další spot. Další fotku, kterou budu napodobovat, je od Doda. Je to konkrétně tady ta fotka, kde prostě má celý svůj stab v přírodě. Já jsem našel přírodu a dokonce mám hodně budgetový svůj stab, jo. No to znamená, že je to fakt hodně budgetový. Víc budgetový než ten pes, který jsem koupil z nějakého hračkářství. Je to. Ale je to hodně prostě budgetový, jo? Ale zkusím nahodit tu pózu a možná se to dostaneme. Já bych řekl, že to dokážu prolomit nějakým způsobem, že tam najdeme na tu jako schodu. No mám Fortnite, mě Fortnite neběží, takže to budu muset trošku photoshopnout, ale to nevadí. Ideální, tak, jsem na to ready? Ty vole. Je to ta póza? Podle mě to je dostala ta póza, zkus tu fotku. Počkej, víš, jak vypadá ta fotka? Yes. Jenom máme. Je to ta póza? Je to jedna ku jedný? Je to docela podobný, jako nemůžu říkat, že ne, hele. Počkej, teď jsem slyšel, já jsem úplně na druhou stranu, kámo, tak to je hlavní chyba. To je základní chyba, jak to ne? Tak, teď to bude, kámo, to je ono. Přišel jsem na chuť, podle mě. Je to ona? No, zkus to teďkon saknout. Je to hodně close, nebo vůbec? No, podle mě máme trošku bitevní polejný, jakože, co se mi nalhávat, jakože. Hodně dělá tam mlha, no, co se mi nalhávat, ale, jako, máme doslova stejný boty, kámo, co víc chceš, jakože, stejný džíny, možná ne. Stejný vlastně taky máme taky trošku, ona taky dobělává, víš co, tak to jsem taky vychytal. Ten DX Racer, jako, dobře, ten není jednak jedný, jo, ale jsme byli fakt blízko, možná tu fotku trošku blíž, kámo, pojď. Je to ono? Kámo, podle mě hodně dělá kámo ten samotný ten, jak bych to řekl, ten model, víš to, že prostě ty spíš, že tady vypadá jak Šrek a já si nesmí dělat, no, bohužel, jako, a to neříkám, že to je chyba, to prostě už, jako, to se bohužel nedá vypilovat, no. Nicméně, já to zabalit a jdeme na další spot. Právě jsme dorazili na OC Černý most, budeme fotit naši poslední fotku, dorazili jsme takhle autem, takže tam parkujeme, každopádně možná bych vám mohl dát radu, koho dalšího budeme fotit a napojili tohle do slova. Říkám to něco? Ne. Budeme fotit tuhle fotku od Haliena, jo, myslím si, že je dost kultivovaná a líbí se mi, takže pojďme asi do KFCčka, kámo. Tohle je fakt divný, to je fakt divný. Naposledy jsem se v KFCčku. Nefotil jsem se vlastně v KFCčku. To je jedno, jdeme. OK, na tady jsou další fotku potřebujeme kyblík, takže dojdeme tady do KFK a jdeme si koupit kyblík. Jak dementi. Nejkvalitnější fotku na světě. Tak další, další fotka, kterou budu napodobovat, je tato. Je to dosáhal jen s kyblíkem, takže pojďme na to, kámo. Už to chci za sebou. Kámo, já budu vypadat jak totální idiot, ty vole.
Hlavně si lidi myslí, že jsem totálně retardovaný. No nic, ale fotka vypám. Ty má vypám hrozně, kam jak Šrek, ty vole, to je hrozný. Kam já vypám fakt příšerně. Já musím zase začít něco dělat, vole. Tohle to není zdravý, kam, se podívat, jak vypadám. To je jedno, hele, upřímně není to o nic lepší, o nic horší, jak Halien, takže jdem asi. OK, fotka v Mekáči bylo to nejhorší, co jsem za svůj život kámo podnikl. Jako, že reálně jsem nějak bodově zhodnotit tak 0 z 10. Jako úplně bez pochyby, kámo, to bylo to nejhorší z nejhorších. Nejhorší fotka, nejhorší. Nemá smysl to komentovat. Nicméně, teď půjdeme k autu, který dáme parku a pojedeme do garáže, protože další fotka, kterou zkusím napodobit, je od Johna Mariánka a je to konkrétně tady ta fotka s penězma. Já tolik peněz nemám, takže mám takovou náhradu peněz, ale to uvidíte, pojďte se mnou, asi jdeme dál. Na další část jsem využil tady tu garáž, možná se znáte, proč sakra garáž, protože za malou chvilku tady přestanou svítit tyhle ty světla, které moc nesvítí, fakt moc nesvítí. Nicméně, až přestanou svítit, tak využiju Johna Mariánka a pokusím se napodobit tuhle tu fotku, takže potřebuji na to pořádnou tmu, takže počkáme, až tady zase to světlo. Nakonec jsme z garáže zmizeli, protože prostě nevím, byl tam senzor, který nám to nechtěl vypnout ty světla. Nicméně, teď jsme na taky docela zatmeném místě a myslím si, že tady ta fotka bude jako dělána. Takže já si z kufru vytáhnu peníze. Tak jo, máme peníze a teď už jenom ta fotka. Mimochodem, já jsem úplně oslepený, kam jak na mě svítí to světlo, takže doufám, že to bude stát za to. Tak jo, počkej, nejdřív bychom se možná mohli podívat, jak ta fotka vůbec vypadá, protože už si nespomínám upřímně, když jsem se tak dlouho snažil ji nafotit. Takovouhle přesně fotku potřebujeme, jinak v pozadí vidět asi SPZ, ale to nám nevadí, my to nepotřebujeme, nám stačí čistě tady z toho, takže potřebuji takzvané účest na vrabčáka. Je to aspoň trošku to chytá nebo vůbec? Ne, dobrý, já tomu věřím. Tak jo, můžem? Tak jo, dám si takhle přesně peníze, jako to má on. Má to takhle, že jo, počkej. No, tak musíš koukat na druhou stranu. To je možná moje špatná strana, kámo, sídle nejsem moc hezky, ale dobře, tak. Tak to, jak jsme se přiblížili moc. Tak to je hrozný. Kámo, já myslím, že dostala tohle je to nejhorší, co jsme jako dnes za dnešek odpracovali. A to jako jsem fotil hodně fotek. Nefidil to moc. Myslím si, že tohle je nejhorší fotka, kterou jsem nafotil. Každopádně, díky bohu, že sám už nic nefotím horší, protože teďka jdu domů a jdu fotit domů, protože vás už ničím nepotřebuji. Takže jo, přesuneme se domů. Šup, takže už jsme doma a mimochodem, jo, možná protože jsme doma, tak tady mám kameramana, takže tady mám pouze takovýhle stativ, bývalé šeredná. Nicméně, v téhle části se budu snažit napodobit Ertovu fotku s dítětem, která vypadá takhle. Na rovinu k tomu nemám moc blízko, jo, nemám ani dítě, ani tu babe mikinu, nicméně, postprodukce. Whoop, oh, díky moc, mimochodem, rozhodně jsem se to nehodil sám, že jo, to je kouzlo střihu. Hele, já vím, úplně jsem se asi k babe mikině nepřiblížil, protože nemám doslova Nike, ale hele, zoufalá doba, zoufalý řešení. Buďte rádi, sakra, že jsem kvůli vám aspoň sehnal tohleto dítě. Kamo, je mi 23, proč? Mimochodem, jak říkám, tyhle ty věci nejsou sponzorovaný a já je aspoň po tomhle tom videu jako úplnou tu maličkost, to nejmenší, co můžu udělat, dám do nějaký nemocnice, protože prostě pomáhat by se mělo a pokud máte možnost i vy něco dát, určitě něco darujte. Tak, pusce, nice. Tohle je doslova to, s čím pracuju. Jak říkám, je to dost budgetová verze, takže tohle je naše Nelínka. Ticho. Dobře, to mi stačilo. Tak jdeme na tu fotku radši. Usměj se, Nelí. Možná trošku blíž, že? Skvělý. To myslím si, že se hrozně povedlo, že ano. Já reálně, tyhle, vypadám tam hrozně. Já se přiznám, to je strašně zvyšek, kámo. Ani Nelinka to nezachrání. Bohužel, lítají si velké neudělám, každopádně můžu se ještě na chvilku sednout k Photoshopu a zkusit něco vymyslet, takže pojďme na to. Tak jo, já už jsem na Photoshopu a samozřejmě budeme se inspirovat tady s tou fotkou od Oda. On má v pozadí hodně, ale hodně, jak si můžete všimnout, mlhy. Takže já vezmu tady to samozřejmě takhle. Plus minus to uděláme tak, že to vezmu tak. Tak, bum, bum. A tady přidám takhle trošičku, ale jenom fakt jako malinko, add the fog, neboli mlhu. A schválně, co to udělá, je to přes AI, jakoby nechci to jistou věnovat až se stalek času, ale mohlo by to vypadat trošičku líp, než jsme to fotili. Tak, no. A reálně tohle se vypadá fakt jakoby close tomu Dodovi, už upřímně. Jakoby je tam furt trošičku rozdíl třeba s tím, že on má mikrofon tady, já nemám, jo. Tady má Fortnite, tak to by se tam dalo photoshopnout, ale myslím si, že jsme docela close tomu, upřímně. Další byla fotka podle Johna Mariánka, jak si můžete všimnout, tak má trošičku lepší vlasy, jak já tady, jo, no, o trošku hodně, má více peněz, bez pochyby. A úplně poslední věc jsem si všiml, že to má takový trošku jako špinavý, takový starý, jo, mám trošku takový particles, nebo jak bych tomu řekl, takový částice. Takže já to zkusím samozřejmě taky trošku dát dokupy, jo, tak schválně, bum, zkusím to přidat a schválně, co se stane, já vůbec nemám ponětí, co to už generuje, nikdy jsem tady to neskoušel před nějaký částice nebo tak něco. No a tohle to je rozhodně věc, která se definitivně nepovedla, to je hrozí, to vůbec jsme se nechytli tomu, to mě mrzí. No ale určitě bychom alespoň mohli zkusit lepší vlasy. Zkusím to takhle, add the more white hair. No, hele, reálně pozor, jakoby podle mě jsme se tomu trošičku víc, no. Je to takový prostě, hele, je to AI, ne, je to umělá inteligence. Hele, ještě mě tak za ně napadla jedna důležitá věc, to je to, že bychom mohli udělat například tohle. Jo, ale museli bychom k tomu ještě přidat ty vlasy, protože ty vlasy jsou umělý, že jo, samozřejmě. Takže kdybychom udělali tohle, tak si myslím, že bychom se docela i tomu přiblížili, jakože opravte mě, jako mohlo by to být samozřejmě několikrát násobně lepší, ale myslím si, že jsme se někam dostali, jo, jakoby na rovinu.
jsme tomu docela close upřímně, takže si myslím, že tohle je mnohem lepší po úpravě. Jakoby sorry, ale tady není co upravovat. No a tady jako to taky nemá co upravovat. Hele, prostě myslím si, že jsme to dostali docela dobře. Ale rád bych vám řekl, že s touhle fotkou se dá něco vymyslet, ale myslím si, že prostě takhle to vypadá, kámo, ještě víc. Hele, tohle je všechno pro tenhle video, bohužel nic lepšího z toho nevytřískám, mějte se pěkně, zatím čau.